Vítám vás u mého videa, ve kterém vám ukážu, jak se dostat z Thajska do Kambodži. Beru si ranní vlak v 5.55 a číslo vlaku je to 275, jede přímo na hranici s Kambodžou. Cena 49 bátů. A o jídlo ve vleku člověk nemusí mít strach, furt tady takhle chodí něco kolem. Příjezd vlakem na hranice. Úspěšně jsem prošel hranicí a víza stojí 30 na místě, jinak 36 dolarů, pokud si to děláte vízama. Nevím, jestli je tam nějaký poplatek na víza zpracování na místě, prejo. Takže jsem si radši udělal e-víza. A hned mě tady na hranicích odchytává furt někdo. A mělo by stát nějaké 400 bátů odvoz do Bataman, kam jedu teďka. Jinak dá se tady otač v pohodě dostat i k Angkoru Siam Ramp. Přesouval jsem do Bataman za těch 400 bátů do Siam Ramp. Asi se to tak vyslovuje, by to mělo stát podobně. Nejsou ještě ani 3 hodiny a přijel jsem do Bataman. Pravděpodobně jsem asi neřekl úplně všechno, co vás zajímá. Takže pokud budou nějaký dotazy, pište do komentářů, rád na ně odpovím. A jinak se budu těšit zase u dalšího videa.